bylo uzavřeno, rada schválila uzavření memoranda s Prahou 3 o revitalizaci náměstí Jiřího z Poděbrad. Náměstí Jiřího z Poděbrad je jedno z posledních významných náměstí, parkových náměstí, které jsou takto v centru Prahy, o které dlouhodobě nebylo postaráno. Víte, že podobné memorandum a následně i běžné úpravy už u Karlova náměstí byly zadány a chystají se. U náměstí Jiřího z Poděbrad, které v podstatě od 70. let žádnou podobnou revitalizací neproběhlo, veškeré úpravy byly tam dělány dosti parcelovaně a částečně, tak je to první vlastně krok ke sjednocení toho území, a to velmi významným způsobem. Jak víte, na náměstí Jiřího z Poděbrad je velmi významná památka a před tímto kostelem by mělo vzniknout náměstí se stromořadím a alejí, a celé náměstí by se mělo rozdělit na dvě části. Na jedné straně by měla být tady opravdu klidová zóna, na druhé takzvaná poloklidová, a součástí tady této revitalizace by mělo být i významné zpřístupnění a zličtění křížové ulic Vinohradské a teď si nespomínám tu druhou, Slavíkovi, děkuju, a Slavíkovi, kde jsou umístěny také mimo samozřejmě tramvajových zastávek i výstupy z vestibulu metra, a ta průchodnost je tam naprosto katastrofální, musíte dvakrát či třikrát křížit ulici, dokonce i mimo semafory, takže to by mělo být výsledkem. Proč vůbec toto memorandum? Ze strany Prahy 3 se samozřejmě jedná o zájem revitalizace svého území, které je dokladováno i vytvořenou architektonickou studií, která už byla a měla by podle této studie pokračovat až do fáze stavebního rozhodnutí a stavebního povolení. Ze strany města se jedná o nutnou deklaraci toho, že se všechny složky, které budou na této revitalizaci se podílet, tak budou financovány městem. Jedná se tedy zejména o úkolování TSK a úkolování dopravního podniku, kterých se to území z logiky věcí a z toho, co jsem před chvílí říkal, týká.